máte ale kliku, kluci. Dovolenou v takovém nepočasíčku. Proč jsi odstěhovala od našich? Naše to moc mrzelo. Věra měla pravdu, je to její pokoj. Je to můj pokoj. Slíbil jsi, že se o dovolení nestaví. Jo, jenomže místo dovolení jsem vyfasoval basu. Radši ne, prosím. Chlapci a chlapy, ve čtvrtek ve 20:20 na Joy Family.